Stropní alarm slouží k jednoduchému zabezpečení domácnosti nebo kanceláře. Hlavní jednotku umístíte na strop a vložíte do ní baterie. Je možno připojit i napájecí adaptér, potom vložené baterie slouží pouze jako záložní zdroj. Přibalený dálkovým ovladačem lze tento alarm zapínat a vypínat. Po detekci pohybu je spuštěna siréna, pokud alarm včas nevypnete dálkovým ovladačem.